Tak milí přátelé, bratře a sestry, je ode mě dobré ráno, doufám, že se opravdu máte dobře. Věřím, že nikomu z vás neutek kůň nebo ovce, nebo že se nerozbilo auto. Máme dnes před sebou, nebo začínáme, jak už bylo řečeno, novou sérii témat, kde jsme se staršími mluvili o tom, že chceme nějak se trochu víc věnovat i takovým těm etickým otázkám dneška. A já se přiznám, že mám k tomu respekt, protože mnoho lidí má na tyto věci různé názory i mezi křesťany. Ale já se nechci utopit v nějakých takových těch jasných pohledech. Já bych chtěl s vámi nějak otevřít tuhle oblast a popřemýšlet o tom. Ta první oblast, kterou dneska máme před sebou, je život a smrt. Jestli mi dáte za pravdu, že žijeme v překotné době, kdy se velmi dramaticky rozvíjí věda a technika už více než 100 let a vůbec poznání se rozvíjí. A je to na jednu stranu skvělé. Ještě před několika lety jsme vůbec netušili, že budeme mít mobily, na kterých budeme moct dělat tolik věcí. A na řadu věcí jsme si zvykli. Tak je to skvělé na jednu stranu, ale na druhou stranu to přináší naprosto nečekané otázky a složité otázky, i složité otázky ve výchově. A my se ve výchově, a nejenom ve výchově, tak a my se v nich nějak potřebujeme orientovat. Jednak proto, abychom nějak věděli, jak s tím naložit v našem životě, jak se zachovat, co je dobré, co je zlé, nakolik. A není to vždycky jednoduché. A jednak se v tom potřebujeme nějak orientovat, abychom jako křesťané nestratili věrohodnost. Protože když řeknete lidem, že sex patří až do manželství a oni se zeptají proč, tak asi není úplně ta nejlepší otázka, no protože to tak je v Biblii. Což je svým způsobem pravda, ale úplně to lidi asi dneška neuspokojí. A tak já ale nechci dělat nějaké hluboké přednášky o etice, protože na to jsou jiní a lepší. Já bych se chtěl na to podívat z pohledu, co by na to řekl Ježíš. Nějak hledat spolu s vámi jeho principy nebo boží principy v těchto věcích. A tak vás zvu do nějakého hledání a nepočítejte s tím, že v tomto, já nevím, půlhodinovém kázání zodpovím všechny otázky, to nejde. Ale možná to berte jako takový start pro diskuzi, pro vaše třeba přemýšlení nebo pro naše přemýšlení, abychom nějak v tom mohli pokračovat dál. Tak dnes je před námi život a smrt. Otázka života a smrti. Myslím, že to je úplně jedna z těch základních otázek. A otázka, co je život, jsem si dal do vyhledávače, zeptal jsem se pana Google, co je život, a zjistil jsem tam, že vlastně ani Google, ani mnozí filozofové vlastně pořádně neví, jak to uchopit. Ale to není potřeba to uchopit. Přesto vám přečtu, co zajímavého je napsáno ve Wikipedii. Zvláštní povaha života je dobře patrná na konci individuálního života. Když živý organismus zahyne, žádná molekula se nestratí a chemické složení jeho těla se vůbec nezmění. A přece se z organismu stane mrtvola, kus neživé hmoty. Procesy a reakce, jež v něm probíhají, se obrátily a místo udržování a rozvíjení organizace a uspořádání hmoty se začaly řídit druhým zákonem termodynamickým, to jest rozklad. Tato změna či přechod je nevratný. Živý organismus nelze vypnout a opět zapnout jako mechanický a neživý stroj. Tak to je zajímavý pohled, že vlastně život je něco, co nejde vypnout, co nejde a znovu zapnout.
Je to něco, co prostě buď je, nebo není. A když na otázku, co je život, můžeme odpovídat z různých pohledů, záleží, jak se na něj díváme. Je pravda, že když se podíváme do historie, tak bych řekl, že tam vidíme dva takové základní přístupy k životu. Na jednu stranu někdy až posvátná úcta. Možná strach se vůbec jakoby toho těla dotknout. Asi víte, že mnoho staletí, mnoho tisíc let se třeba v naší kultuře vůbec nesmělo pitvat lidské tělo. Učili jsme se, že první, kdo tak je, o kterém je známo, že provedl tady v těch našich končinách nějakou pitvu, byl až někdy v roce 1090 snad nějaký arabský lékař v našich zemích, až v roce 1600 Ján Jesenius. Jakoby to bylo něco, co církev, tehdy to církev zakazovala, to se nesmí. To se nesmí dotknout. Ale na druhou stranu, při dobyvačných válkách, tam umírali lidé, byli zabíjeni, krutě, mučeni. A to i tehdejší církev brala za nějaké nutné zlo. Je to zvláštní, jak lidé mají zvláštní přístup k životu. A vždycky měli. Dnešní realita je, bych řekl, ještě daleko složitější. Pod rozmachem vědy a techniky se posouvají možnosti do netlučených možností. Vidíme vědeckou všelijakou manipulaci se životem, manipulaci s lidskou myslí, manipulaci s embryí, s genetické všelijaké manipulace. My si říkáme, je to v pořádku, nebo kam až? Zástupy vědců a s různými záměry pracují na zkoumání věcí, které se bytostně dotýkají lidského života. Na jednu stranu je to fascinující. Vyvíjejí umělou inteligenci. Vyvíjejí samostatné roboty, které samostatně nějak by jednou měly fungovat. Propojují myšlení s čipy. Jednak pro překonání nějakých lidských handicapů, ale také třeba pro rozšířené možnosti člověka, jako by toho člověk uměl málo. Asi jste slyšeli nedávno, že společnost Neuralink, kterou založila vlastně jeden z nejbohatších lidí na světě, Elon Musk, na konci leta tato společnost oznámila, že prvnímu člověku implantovali do mozku počítačový čip. Nějak ho to, je to člověk nějaký postižený a nějak ho to spojuje s počítačem. Tak je to fascinující. A na druhou stranu sami vidíme, že to je nějaké, že z toho trochu mrazí. Jakoby, kde to všechno skončí. Nevymkne se nám to z kontroly, nevymkne se nám to z rukou. Mnozí vědci, a teď vůbec nemyslím o nějakých sci-fi románech, ale mnozí vědci a celé firmy pracují na vývoji nějakých poloumělých lidí. Lékařská věda pracuje a připravuje možná až takové farmy na orgány, kde by se vypěstovaly třeba nové ledviny, nová játra, kosti, ruka. A myslím, že řada vládců a možná i zločinců a vojáků možná sní po nějakých třeba nejenom farmách pro orgány, ale třeba po nějakých farmách pro lidi, kde by se vyrobili dělníky nebo vojáky. A tak možná někdo řekne, no to je nějaká fantasmagorie, ale někdo řekne, ale to je realita dnešního světa. My nevíme, kam to jde. A my nevíme, kam to Pán Bůh nechá dojít. Vzpomněl jsem se, když jsem o tom přemýšlel, na babylonskou věž, kdysi dávno v Babylonii. Pán Bůh také jim určitou dobu nechal stavět tu věž. A bylo to úžasné dílo na tehdejší dobu. Byla to obrovská věž, asi vrchol tehdejší architektury, matematiky, stavitelského umění. A Pán Bůh je nějakou dobu nechal.
ale potom zasáhl a už to nikdy nedokončili. Možná Pán Bůh takhle někdy zasáhne, nevím. Ale možná to bude mít jiný konec, možná to Pán Bůh nějak nechá dojít do konce, aby se úplně projevilo vlastně to zkaženost lidství. Nevíme. V každém případě dneska víc než jindy jsou aktuální otázky, které znovu musíme promýšlet v té otázce etiky. A tak znovu se vracím k tomu prvnímu. Jaká je, nebo chci k tomu těm otázkám života a smrti. A chtěl bych krátce se podívat na takové tři body. Ten první bod je, jaká je hodnota lidského života. A co to je vlastně vůbec život? Pro někoho je život projev organizované hmoty, pro jiného výsledek evoluce. Další by vám řekl, že to je úžasný zázrak nebo tajemství. Celá zpráva Bible směřuje ke stvoření lidstva. My vidíme, že vrcholem Božího stvoření byl život člověka. Genesis 1:26, učiňme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Dokonce Mojžíš, když to popisoval, tak použil poezii, protože jakoby proza, prostý popis věcí mu na to nestačilo. Tak použil poezii, aby nějakou tu vznešenost a nádheru a majestát toho tvoření nějak mohl popsat. Takže lidský život je vrcholné Boží dílo. Zároveň lidský život je posvátný, protože být stvořen k obrazu Božímu znamená, že lidstvo je jedinečné a odráží svatého Boha. Několikrát nebo mnohokrát už jsme tady o tom mluvili, že každý z nás vlastně odráží nějakým způsobem nějakou Boží vlastnost, Boha samotného. A s tím souvisí, že Bible nás učí, že lidský život má být chráněn. Lidský život je pro nás nejvyšší hodnotou. A o tom asi není úplně potřeba znovu mluvit, ale je potřeba to znovu promýšlet. Co to konkrétně znamená? Pro nás to jistě znamená, abychom respektovali veškerý lidský život. Vážili si všech lidí, přistupovali ke všem lidem s úctou, skutečně jako na nositele obrazu samotného Boha. A patří sem i chudí, nenarození, staří, nemocní. Bez ohledu na to, jestli jsou nebo nejsou schopni přispět společnosti, ať už mají nebo nemají takzvanou kvalitu života. Ale teď přicházíme asi do takových daleko kontroverznějších témat. Kdy ten život začíná? Co je život? Ale kdy ten život začíná? Možná vůbec, proč je to důležité? A my dobře víme, že to jsou dneska důležité otázky. A mnozí filozofové, etici, lékaři, právníci se zabývají tématem, kdy vlastně začíná život. Protože například při násilném ukončení těhotenství, třeba při interrupci, by ta interrupce musela být kvalifikována jako vražda. Pokud bychom přistoupili na to, nebo pokud by společnost přistoupila na to, že život začíná už při početí. A nebo někdy později. A nebo když někdo zabije těhotnou ženu, tak by měl být souzen za dvojnásobnou vraždu. Přináší to řadu otázek. A dnes existuje řada vlivných teorií, které stanoví začátek lidského života různě. Někteří říkají, a jsou to většinou křesťané, jsme to většinou my křesťané, kteří říkají, no život začíná při početí, při splynutí spermie a vajíčka. Někteří další říkají, ne, život začíná při ukončení embryonálního vývoje. Někdy 2 měsíce po početí, tuším, že to tak je. Někteří říkají, ne, život začíná až tehdy, kdy to dítě je nějak jako schopno žít samostatně.
kdy je schopné samo dýchat, kdy mu tluče srdce, kdy si dokáže udržet svoji teplotu. Je mnoho těch, kteří říkají, ale život začíná až po porodu. A předtím ještě není život plnohodnotný. A dokonce jeden nositel Nobelovy ceny, nezjistil jsem, jak se jmenoval, prý navrhoval, aby dítě bylo prohlášeno dítětem až třetí den po porodu. A tak kdy začíná lidský život? Je vůbec lidstvo schopno nějak správně vytyčit hranici? A do toho přichází ta naše otázka, co by na to řekl Ježíš? Respektive, co nám o tom říká Boží slovo? Říká nám vůbec o tom něco? Jednou za pánem Ježíšem přišli farizeové s jinou palčivou otázkou a taky v otázce etiky. Měli otázku ohledně rozvodu a opětovných sňatků. Oni ho tím trošku zkoušeli, ale zároveň v tom si nebyli jisti. Ptali se na otázku rozvodu a opětovních sňatků a pán Ježíš jim řekl, mýlíte se, neznáte písma ani moc Boží. Neznáte písma. Tak dívejte se do písma, kdy tamhle cos uvidíte. Uvidíme něco také o tom, kdy začíná život v Bibli? Asi tam nenajdeme nikde takový verš, kde by to bylo explicitně napsáno. Ale z těch příběhů a z těch různých a mnoha textů mnohé můžeme vyčíst. Tak například Rebeka. Znáte příběh asi většinou, možná všichni, příběh o Rebece. Byla maminkou dvojčat Jákoba a Ezaua. Vlastně ona byla, jak se říká, pramáti národů. A otěhotnila a během těhotenství pocítila v břiše nějaký zmatek. Je napsáno, že se v obávách otázala Boha. Genesis 25. Děti se však začaly v jejím těle strkat. Tu řekla, je-li tomu tak, co mě čeká? A šla se dotázat Hospodina. Hospodin jí řekl, ve tvém životě jsou dva pronárody. Oba národy se rozejdou, jen co z tebe vyjdou. Jeden národ bude zdatnější než druhý, bezpočetnější bude sloužit počtem skrovnějšímu. Když se podíváme do společnosti, tak v naší společnosti vidíme dva základní proudy, které se na tohle, na tuhle otázku dívají. Ten první proud se říká pro life, pro život. Udělíme vše pro dokončení těhotenství, protože jde o ochranu nenarozeného dítěte. Ten druhý směr, tomu lidé říkají pro choice, pro volbu. Žena má přece právo se rozhodnout. Je to její život, je to kus jejího těla, je to její právo, jestli to dítě donosí nebo ne. A aby tito lidé si nějak obhájili svůj postoj, tak leckdy říkají, že je to nebo tkáň, nějaký biologický materiál, zhluk buněk a já nevím, co všecko. Vždycky zkrátka nějaké neutrální názvy. Co viděl Bůh, když se podíval do těla, do lůna maminky Rebeky? On tam viděl dvě děti, dva chlapce. Už je tam napsáno, děti se začaly strkat. Pán Bůh v nich viděl otce dvou národů. Viděl tam budoucnost, viděl tam ta všechna pokolení lidí, které z nich zešly. To Rebečino lůno neobsahovalo jenom nějaké produkty početí. Její lůno, její děloha obsahovala plán na osídlení části země. Obsahovala zaslíbení Boží, které bude požehnáním celému lidstvu. To byl zvláštní pohled. Pán Bůh viděl ještě malé dítě, nenarozené, ale už tam viděl budoucnost, už tam viděl osobnosti, už tam viděl národy. Už tam viděl historii lidstva. Zvláštní pohled. A nebo další příběh, Samson.
Samson byl starozákonní postavou, která byla také zvěstována před narozením. Přečtu ze Soudců 13. Jeho maminka byla dlouho neplodná. A pak se té ženě ukázal Hospodinův posel a řekl jí: hle, ty jsi neplodná, nerodila jsi, avšak otěhotníš a porodíš syna. Proto se teď měj na pozoru, nepij víno ani opojný nápoj a nejes nic nečistého. Hle, otěhotníš a porodíš syna, ale jeho hlavy se nesmí dotknout břitva. Ten chlapec bude od mateřského života boží zasvěcenec. On začne vysvobozovat Izraele z rukou Pelištejců. Tak milí přátelé, vy znáte jistě velkou sílu Samsona a znáte i tu nějaký vztah mezi tou sílou a jeho dlouhými vlasy. Samozřejmě v tom nebylo nic magického, ale byl to nějaký boží záměr, něco na tom chtěl ukázat. A ty Samsonovy dlouhé vlasy byly součástí takzvaného nazírského slibu nebo nazorejského slibu. To byl zvláštní slib, kterým se vlastně jakoby ten člověk zasvětil Pánu Bohu. A znamenalo to, že bude žít trochu jinak, než žijí ostatní lidé. A sem za tou maminkou Samsona přichází anděl a říká jí, nejenom ten Samson sám bude dodržovat nějaké zvláštní věci, ale už i ty. Ještě než to dítě počnete. Hle, otěhotníš. Teprve v budoucnosti otěhotníš. Ale jeho hlavy se nesmí dotknout břitva potom. A kdybychom to četli potom dál, tak je tam napsáno, že vlastně ten anděl té mamince říká, nepij víno, žádný opojný nápoj, zachovávej striktně ty nazírské příkazy také. Ještě před narozením toho Samsona. To je zvláštní, ona ten příkaz neobdržela, když už byla těhotná, ale ještě před ním. Pro Boha bylo nějak důležité, aby ten Samsonův závazek k nazírskému slibu nezačal až při narození, dokonce ani v polovině vývoje, ale od nejranějšího bodu jeho biologické existence, vůně matky. A tak bychom mohli studovat v Biblii ještě mnohá další místa, která mluví o ještě nenarozených dětech. Vzpomeňte na Jana Křtitele. Tam je napsáno, že Jan Křtitel bude už v lůně matky naplněn Duchem Svatým. Už tam byl život, už tam byla osobnost, už tam byl člověk. A nebo Ježíš. A tak na základě různých i dalších indicí a slov z Bible, já osobně věřím, že život podle Božího smýšlení skutečně začíná početím. A to má závažné důsledky. Například skutečně ochrana nenarozeného dítěte. Já myslím, že pro nás, křesťany, to není nic mimořádného, nic nového, že to tak povětšinou máme. Ale žijeme ve světě, který mluví jinak. A mnohé ženy prožívají tlak na interrupci. Prožívají tlak často od, a možná se to vy prožili některé, i třeba od vašich lékařů, abyste šli na nějaké vyšetření. Moje manželka to zažila také, kdy její doktor dost nevybíravě tlačil do dalších vyšetření, protože něco se mu tam nezdálo. A na náš argument, že to nechceme, on říká, no a co když se narodí postižené? To přece nechcete. Zkrátka, dnešní svět to má trochu jinak. A tak Bible nás vede k tomu pro-life postoji. Vždyť jde o dítě. Je to člověk, i když malý, i když možná ještě skoro neviditelný. Možná má jenom několik málo buněk, ale věřím, že je to člověk. Obraz Boží, i když ještě je maličký. Samozřejmě jsou zde specifické etické otázky. Například, co s těhotenstvím po znásilnění.
Já tady nechci dávat nějaké jednoduché rady, jsou to složité věci a nemám na to ani dost prostoru, ani kompetenci. Ale jen chci ukázat na to, abychom se na tyhle věci dívali, nebo na nenarozeného člověka, abychom se na něj dívali, že to je člověk, že má obrovskou hodnotu a že je obrazem, nebo že nese Boží obraz. A ještě jedna věc k tomu chci říct, že Boží milost stačí i na odpuštění v těchto otázkách. Řada žen i věřících podstoupili z různých důvodů třeba interrupci a potom prožívají těžké výčitky, deprese. Chtěl bych připomenout, že Pán Bůh i v téhle věci dává odpuštění a milost, jakkoliv je to těžké. Vždycky je lepší prožít pokání a přijmout odpuštění, které Pán Bůh nabízí, než do sebe hládovat antidepresiva. Pán Bůh nabízí v těchto věcech milost a odpuštění. A přicházíme k té poslední otázce. Co konec života? Už jsme mluvili o tom, už jsem mluvil o tom, co je vlastně, jak vlastně přistupovat k životu. Jsem krátce mluvil o tom, co o začátku života, kdy začíná a jak se k tomu, co z toho vyplývá. A teď ten konec. Co bychom řekli o konci života? Když jsme v posledních týdnech s rodinou doprovázeli moji maminku v jejím odchodu na věčnost, tak jsem prožil obrovskou vděčnost za všechny lidi a organizace, kteří pomáhají člověku důstojně odejít. Ať to je citlivý personál v nemocnicích, tak lidé pracující v různých hospicích nebo v nějakých mobilních pečovatelských službách, v domovech seniorů, anebo samozřejmě v rodinách. Nebo ta rodina, která o umírajícího pečuje až do poslední chvíle. Je to často velmi těžké, ale je to slavné. Protože i bolavý, nemocný a umírající člověk je člověk. Je to člověk, který nese Boží obraz. I když ten člověk už mnoho nemůže. I když se vám ztrácí před očima. I když je všelijak zkroucený stářím a bolestí. Myslím, že na Ježíše na kříži nebyl také hezký pohled. Ale byl to Bůh. Byl to Boží obraz. Dnes je velmi živá otázka eutanázie. Asistovaná smrt pro člověka, který si už přeje umřít. Myslíte si, že Bible má k tomu něco říci? Znáte nějaký příběh z Bible, který by mluvil o eutanázii? Já když jsem vzpomínal, tak jsem si vzpomněl na jeden, který vlastně tak o trochu o eutanázii je. Je to příběh o králi Saulovi, který umíral na bojišti, byl smrtelně raněn a řekl svému zbrojnošovi, aby ho dorazil. A ten odmítl. A tak ten Saul spáchal sebevraždu, nalehl na meč a ten zbrojnoš s ním. Já z toho nechci dělat žádnou teologii. Myslím, že je velké neštěstí nebo něco nefér, když křesťané z jedné konkrétní věci si udělají celou dogmatiku. Ale přesto věřím, že člověk nemá právo brát zodpovědnost za ukončení života do svých rukou. A myslím, že zvlášť v dnešní době, kdy moderní medicína dokáže velmi pomoci trpícímu, umírajícímu, tišením bolestí a všelijakými dalšími věcmi. Myslím si, že nemáme právo ukončit život druhému. Ale na druhou stranu si také nemyslím, že bychom měli právo umírajícího člověka ho nějak dlouhodobě
nechat trpět, jenom proto, že ho necháme žít třeba na přístrojích. Jsou to složité otázky a nejsou na ně jednoduché odpovědi. Ale vždycky si říkám, nechme toho člověka pokojně odejít. A poslední možná věc, která tady nějak zůstává viset ve vzduchu, co trest smrti. Je pravda, že Bible počítá s trestem smrti. Dokonce Pán Bůh několikrát zabil lidi anebo dal jasné příkazy, že Izraelci měli někoho potrestat smrtí. Dnešní společnost většinou trest smrti opustila. Ať už z nějakých humánních důvodů, že prostě je to složité, je to těžké, těžko se vydává příkaz, rozsudek k trestu smrti. A slyšel jsem o soudcích třeba v Americe, kteří to potom ani neunesli, tu zodpovědnost. A možná také společnost se bojí justičních omylů. Někoho odsoudíme, vememe mu život a pak zjistíme, že on to neudělal, že byl nevinen. Zase, nejsou to jednoduché otázky, nebuďme úplně rychlí. Ale i v těchto věcech pamatujeme na to, že člověk je vrchol Božího stvoření. Je obraz Boží. Má svou důstojnost, kterou musíme ctít a zachovávat, jak věřím, od početí až po poslední vydechnutí. A tak končím slovy toho 8. žalmu. Co je člověk, že na něho pamatuješ? Syn člověka, že se ho ujímáš. Jen maličko si ho omezil, že není roven Bohu. Korunuješ ho slávou a důstojností. To je zvláštní slovo. Ano, člověk ale svým hříchem mnoho z té slávy, kterou jsme původně od Boha dostali, tak člověk svým hříchem mnoho z té slávy pošlapal a zničil. Ale Ježíši Kristu stálo za to, aby i za tohodle padlého člověka trpěl a zemřel. Aby mu opět vrátil slávu a důstojnost i v Božích očích. A tak vy, kteří patříte Pánu Ježíši Kristu, tak i pro vás platí, že jste jen před Bohem jen maličko omezení v uvozovkách, aby jsme nebyli Bohu rovni, a že Bůh nás korunuje slávou a důstojností. Něco z toho můžeme zažívat už tady, na zemi. A máme se snažit o to, aby druhý člověk nějak měl osobní důstojnost, snad i slávu. Ale Pánu Ježíši stálo za to, aby sám zemřel za nás, aby nám ta sláva a důstojnost byla obnovena. Tak díky Bohu za to. Amen.